obstará nějaký host nebo obstarají nějací hosté, hvězdy našeho, řekl bych, českého showbiznisu. Přijde kapela, která, pokud já si pamatuju, působí na naší rockové, české rockové scéně možná už 20 let. Teď se vám ovšem představí v sestavě, která byla za tu historickou éru jejich, řekl bych, nejhvězdnější sestava, to znamená v čele se svým solovým zpěvákem Láďou Křížkem. Dámy a pánové, kapela Citron! Jsem byl, tak tam se zas vrátí, spirálou času všechno krouží. A chtít budu najít, co ztratil jsem předtím, to po čem šílel jsem a toužím. Znám sílu na všechno zlý i dobrý vrací se nám. Znám sílu návratu, staré lásky za stě najdou, když si sám. Tak sám. Znáš tenhle stav, kdy máš pocit zvláštní, že si ten příběh prožil víckrát. Byl jsi tu už dřív a zmíral si vášní tou, co zná jen bytost lidská. Znám si času plout je úděl náš. Chtít můžeš být tím, co dřív. Tvoje řeka má však jinou